Dneska vás tu vítáme u dalšího videa z první pomoci a dneska tu máme pacientku a dneska tady budeme ošetřovat otevřenou zlomeninu. A při otevřené zlomenině je vidět kost, ta zlomenina, kost, a je tam hodně krve, takže první, co musíme, tak tam dáme sterilní krytí a teď dáme takhle z boku dva obvazy, aby jsme to zafixovali. A teď si vezmeme další obvaz. A zafixujeme to. Musíme to ještě pořádně utáhnout. Takhle to zafixujeme a teďka zavoláme záchranku a nebo ji odvezeme do nemocnice a tam se už postarají o ní dál. Takže tohle by byla teda otevřená zlomenina. Pokud se vám to líbilo, tak dejte like, odběr a naschle.